Vítejte u dnešní novinky. Nazval bych ji novinkou roku. Uvidíte sami. Z brusu nový, revoluční, fascinující. V menu Tisky grafy přibyl nový manažerský přehled. Jedná se v podstatě o souhrn k aktuálnímu dni, pouze za dnešek, anebo v nějakém určitém datumu. Já celý přehled zvětším a ukážeme si, co nám tento jednoduchý, rychlý přehled nabízí. Dnes uvidíte něco opravdu zvláštního. Dnes představujeme nový kuchyňský nástroj. Špatné nástroje všichni známe, ale jak získat dobrý nástroj, to nám prozradí specialista na kuchyně Josef Ressler. Ahoj Pepi. Ahoj Horste, dobrý den, milí diváci. Si můžete takhle u každého grafu dát tento otazník s nápovědou, co vlastně jednotlivé hodnoty v grafu znamenají. Tuto nápovědu máte pro každý graf zvlášť. Půjdeme se podívat na první graf vlevo nahoře. Vidíme zde celkový počet provedených preventivních údržeb k dnešku, provedených oprav, kolik je nyní v plánu preventivních údržeb, které by měly být zapsané, oprav nezapsaných a poté dnešní hodnoty, kolik bylo dnes zapsáno prevencí a kolik bylo zapsáno oprav. Pokud grafy přepnu na pouze dnešek, vidíme zde pouze 4 zapsané opravy přímo dnes. Přepnu zase na přehled k dnešku. Zde hodiny provedené údržby, jaké bylo trvání v člověkohodinách zapsaných a doba prostoje. Vedle je hned hodnota zobrazená v nákladech, tedy interní, externí, materiálové a prostojové náklady. A v dolní řadě zleva vidíme aktuální stav hlášení. Kolik je jich nyní nevyřízených, vyřízených, odsunutých, zde mám jenom jedno, tak není pořádně vidět, a převzatých hlášení. Spodní grafy mají ještě tu výhodu, že mohou filtrovat. Kliknu na 190 vyřízených hlášení, přepnu se rovnou do hlášení, kde mám 190 vyfiltrovaných hlášení. Další graf nám ukazuje přehled strojů. Mimo provoz je 6 strojů, ve stop režimu není žádný a jeden má výstrahu nastavenou z hlášení. Stále ještě nic nebylo. Tím stejným nožem přejedu přes kachličku. To by zničilo každý jiný nůž. Mohu krájet i přes ruku, ale nic se nestane. S naším nožem krájím ještě vánočku. Bez rozmačkání nebo rozdrcení. A dostáváme se k poslednímu grafu. Ten nám znázorňuje stav skladu k 9.12. Vidíme, že máme 2 náhradní díly pod kritickým limitem a 29 dílů pod minimálním limitem. Rovnou můžeme kliknout tady na těch 29 dílů, nic se nám vyfiltrují a máme rychlý podklad k tomu, co je potřeba objednat. A pokud i hned zavoláte a objednáte si, získáte k ní druhou kompletní sadu nožů Contour Pro zdarma. Celý manažerský přehled má ještě užitečné funkce, například si můžu každý graf takto maximalizovat, opět zobrazit nápovědu nebo zase minimalizovat. Mohu takto vzít například tento dolní graf a přesunout jej sem dolů a grafy se nám prohodí, takže si mohu dát na první pozice grafy, které mě bezprostředně zajímají. A nebo ty, které mě vůbec nezajímají, tak si je můžu takto povypínat a budu mít jenom svůj osobní manažerský přehled. Celý přehled se dá tedy jednoduše personalizovat. Pokud se nám nastavení nelíbí, můžeme se vždy přes pravé tlačítko vrátit do výchozího nastavení. Přes pravé tlačítko myši mohu nastavit font pro veškeré popisky, jednoduše zde konfigurací fontu, a nebo jen nastavit font popisku grafu. Celý manažerský přehled má ještě funkci auto refreshe, kde když zakliknu, tak se nám každou minutu celý seznam aktualizuje. Lze zapnout i jako prezentaci někde na monitoru v údržbě nebo obrazovce ve výrobě, aby jsme viděli online ve výrobní hale, jak jsme na tom. V podstatě se nám bude přepínat okno po půl minutě. Já teďka prezentaci vypnu a ukážu vám poslední 3 funkce. Uložit jako obrázek, vytisknout tak, jak ho vidím, a nebo přímo odeslat někomu na mail. Zde vyzkoušíme před odesláním, uložíme někam na svůj počítač a mail je odeslaný.
Já vám děkuji za pozornost a věřím, že tato novinka pro vás bude opravdu užitečná. To je šílené, dámy a pánové. Vezměte svůj telefon, zavolejte, objednejte si nyní. Pepi, jsem fascinován, chci ho mít taky. Máš k tomu i důvod. Je to třída, Děkuji. to je absolutně super. Dámy a pánové, vezměte telefon, zavolejte, nashledanou.